Dámečky a pánvišky, vítám vás tu už zase Nixy a hrajeme Pokémon Trading Card Game Online a já doufám, že si to užijeme. My už se na to veselé můžeme kouknout, jak jsem vám minule říkal, tak jsem si tady našetřil penízky na to, aby jsme si mohli koupit nějaký deck. Takže rovnou půjdeme do shopu, řekl jsem do shopu, ne do collection, nevadí. A tady cards a přemýšlel jsem, jestli teda tu Lugiu, jakoby Sky Guardian, a nebo tady Battle Roller. No, nakonec jsem se rozhodnul, protože mi i jeden z fanoušků psal, že s tím Zygardem vyhraje úplně všechno, tak já nevím, zkusíme to, za zkoušku nikdy nic člověk nedá, tam je confirm, máme to tady pak, teďkon to budeme otevřít a koukneme se, co v tom je, já se jenom kouknu v gameplay, jo, tam je tady to a tady to je, jasně, klasika. A ještě dneska bychom si mohli, kolik máme, 107, ne, tak to dneska nebude ani na malý balíček, nevadí. Tak, teď už konečně půjdeme do toho collection, kde se tady koukneme back a máme tady ten Battle Royale. Tak, otevřeme ho, počkáme, až se nám načtou všechny karty, což už by mělo být, jo, easy. Tak, mince, tady máme takovouhle hezkou zelenou se Zygardem, teda ne, že by byla úplně nějak hezká, ale who cares, že jo, jako mince. Tak, pak dále tady máme dvakrát Burmiho, 60 HPček, útok Hangdown, není co vysvětlovat, prostě zautočí za 10. Tak, máme to dvakrát. Pak tady máme Deerlinga. Zase 60 HPček. A jo, tady, že si vytáhneme Pokémona. A pak poté zamícháme deck. Chápu. Jasný, takže to neútočí. Máme to taky dvakrát. Dále tady máme 10 Energy Tech. Fighting. 10 Energy Tech Leaf. A dále tady máme Larvitara, dvakrát, s 50 HPčkama, Mountain Match. Jo, to je, že z oponentova balíčku, když jakoby z toho balíčku, co on si líže karty, tak já mu diskartnu jednu kartu přímo do discard pileu, jakoby do vyřazených karet, a pak když si na něj dám jakoby dvě energity, tak potom mám Course Crew Punch za 20. Nevím, ta první abilitka, nebo jakoby ten první útok se mi zdá lepší, než je ten druhej. A to z toho důvodu, že jakoby můžu vyhrát kontumačně tím, že mu diskartnu všechny lízací karty, i když jakoby to je nepravděpodobné. Takže toho máme taky dvakrát. Dále tady máme Menšino, jakoby zástupce normálních typů v balíčku. Taky není co řešit, Tailsmack za 20. Rostomilik Pokémon, který prostě dokáže svýma očkama rozzářit každý ženský oči i úsměv. A to se vyplatí. Tak, to máme taky dvakrát, ale tu máme Riolu. HPček 60, ujde na Riolu. A Smash Punch za 30 a chápu. Flipneme coinem, pokud padne ocas, tak tenhle útok nedělá nic. Máme ho taky dvakrát. Dále tu máme Snivyho. Zatím jak tak koukám, tak tam máme jenom základní Pokémony, což nevím, jestli je dobře nebo ne, ale uvidíme. Třeba nás tam potom překvapí ty poslední vývoje. Takže HPček 60 a útok Blood s jednou energitou a to je dobrý bonus, zautočí za 10 a vyhýluje si 10. Jako u klasických trapých Pokémonů. Máme ho třikrát.
A výborně, už se konečně dostáváme k evolucím Pokémonů, který jsme tam předtím viděli. Máme tady Chinchino, což je jakoby evoluce tohohle, toho menšina. To už má HPček 90 a Sweeping Core, že to vyhýluje za 90 HPček jednoho mýho Pokémona na lavice. No, kdo by to nebral, že? A dále tady máme Knock Away za 30+, a flipneme coinem, pokud padne hlava, tak tenhle z útok dává za 30, takže může dát až za 60. Máme dvakrát. Energy Punch... Nevím, to zjistíme ve hře. Havlucha. HPček 70, bojový typ, neboli kamenný. Jakoby tady v Pokémonech, jako v kartách. Protože normálně to je Flying Fighting. A ten má backflip, což znamená, že si vezmu líznu kartu. A dále tam má Wicked Jab za 30 a jasný flipnu coinem a pokud tam bude hlava, tak enemy Pokémon bude jakoby paralyzovaný. Máme dvakrát. Pokémon Fan Club, naprosto jasný. Prostě vyložím tu lanzu kartu a v balíčku si vyberu dva basic Pokémony. Máme jedno. Poťák vyhýluje 30 damage. Profesor Letter dá nám dvě basic energie, které si vybereme. Máme to pětkrát, cože? Fakt jo, pětkrát. Ne. Jednou, dvakrát, pardon. Dále tady máme Pupitara, což je evoluce Larvitara za 80 HPček plus má útok Trash. Pokud flipnu coinem a padne hlava, tenhle útok dává plus 20 damage a pokud padne ocas, dá damage sobě. Já bych tuhle kartu viděl jako docela dost nevýhodnou, protože vzhledem k tomu, že mi většinou padá ocas. Ano, ocas. Je to prostě ta zadní strana té mince, prostě takový ten pokéball tam je. Však vy víte, když to vidíte skoro v každém videu, že mi to padá. Takže tomu bych se radši asi vyhnul. Ale tady máme Servaina. HPček 70. No chlape, ty si moc s HPčkama nepokročil vzhledem k tomu, že Snivy měl 60 HPček. Tak nevím, jestli si tímhle s tím docela vylepšíš. Tak. Ten má ale aktivní abilitku Serpent Strangle a... Jo, pokud evolnu jakoby na tohle Pokémona, myslím, nebo něco takového, tak si flipnu coinem a pokud padne hlava, tak protivník bude paralyzovaný. Plus má útok Vine Whip za 20. Musím ti potleskat, kamaráde, získal si jedno z nejhorších míst v mém balíčku, protože Snivy má útok za 10, ale ten se aspoň vyhýluje. Ty máš útok Vine Whip za 20, ale nedělá to vůbec nic. No a nevadí. Posuneme se dál. Máme tady šalmu, což znamená, že svoje karty, co mám v ruce, zamíchám do balíčku a vytáhnu si pět dalších karet. Máme dvakrát. Máme tady Šuklí. Ano, Šuklí je to taková malá roztomilá želvička, která je úplně na hovno. Nevím, proč má teda právní. Děkuji. Víte, co chci říct. Živel? Element. To jsem chtěl říct. Přesně to jsem chtěl říct. Má trvný element. Nechápu proč, když ve hře je normal type. Takže má Hide and Berry. To znamená, že si vezmu dvě karty a do ruky a nebo rovnou jo. Ruky a posunu je na spodej deku. Byl něco takovýho. A dále tady máme Wrap. Bože, i ten Shuckle je silnější než ten Servine. Tak, flipper coin, jo. Takže Wrap a pokud padne hlava, tak bude paralyzovaný. Máme ho dvakrát. Switch, klasický výměna Pokémonů. Máme dvakrát. Tierno, vezmeme si tři karty. Máme dvakrát poli. To znamená, že když budeme mít basic Pokémona a budeme ho chtít evolnout a nebudeme to mít v ruce ty karty, tak spoužijeme tady Voliho a ten nám dodá jeho evoluci. Wormadam,
druhý stádium, teda jakoby, druhý stádium pod měho. HPček 120, Solar Ray 120, Yield 20 damage. Výborně, gratuluju, i tam Wormadam je lepší než Servine. Congratulations. Lívka teda už za 60+, a pokud padne hlava, tak to dá 90. A to se vyplatí. Máme ji dvakrát. Pak tady máme klasického Carbinga, u kterého si všichni myslejí, že je to předchůdce už známého Pokémona, který se řadí do kategorie Legendary, což je Diancie. Jenomže omyl. Carbing je úplně jiného druhu, než je vlastně Diancie. Jediné, co spolu mají společného, je, že Diancie je královna krystalů. Carbing, ten prostě má ty krystaly jenom na sobě. To je vše. Má HPček 80, takový normální, a abilitku. Že mu prostě vyřadíme Energy 2 nebo Trainer Card, nevadí. Stone Edge za 60+, pokud padne hlava, tak samozřejmě za 90. Celku silné. Ano. Na tohle Pokémona jsem krásně dlouho čekal. Máme tu Lucario. Ne jenom, že by se měl nějaké exky Lucario, jo, který je úplně excelentní, ale mít i takhle základního Lucaria, no, why not? HPček 110, klasické útoky, které nic nemusí vysvětlovat, Beatdown za 40 a Magnum Kick za 70. Máme ho jednou. Serperior. Tak, chlape. Ty jsi docela polepšil. Máš dvojnásobek životů, co měl Servine. Máš 140. Hezký. Coil. Chápu. Pokud použiju Coil, tak zautočí za 40. A pokud ho použiju ještě jednou na toho samého Pokémona, tak už to dá za 60. Což je hezký, že se to aspoň takhle jednou nastakuje. Slashing Strike za 80. Chápu. Takže to, co bylo prostřední na hovno, ty seš ještě trošku víc. Protože Slashing Strike útočí sice za 80 s jednou energitou, i když vlastně, když tak nad tím přemýšlím, tak seš docela dobrý, chlape. Ale jedná se o to, že můžu použít jenom jednou za dvě kola, tady ten Slashing Strike. Takže je to něco jako Solar Beam nebo něco takového v normálních GBAčkách. Nevadí. A již očekávaný Zygarde, HPček 120, útok Rumble za 30, pokud zautočím tím Rumblem, Pokémon, který je proti mně, nemůže retreatnout, ať už mu stojí retreat, kolik chce. Dále tam máme Geostrike za 120, se třema energitama. Pokud se nepletu, tak Geostrike zautočí za 120, ale dá 10 damage do každého mýho Pokémona, co je na lavice. No, nevím, jestli se to vyplatí. A mělo dvakrát, jednou se leskne, jednou je normální. A to už máme celý balíček projetý a já myslím, že na čase si ho jít vyzkoušet do Versus. Dáme si Teme a teď si ho jenom najít. A tady máme. Dáme play. Každopádně Versus už má zase nový tady ty blbosti. Je tam Manaphy, Vanillite a můžete tam získat Kyurema X. Což dle mého je i docela dobrá karta, kdyby jsem měl nějaký vodní balíček, který již nemám. Takže pro mě naprosto nepoužitelný, ale i tak bych se z toho mohl vyhrabat trošku dál. Jak, o čem jsem s váma chtěl ještě mluvit, je to, že já vím, u minulého videa jsem vám sliboval, že dneska druhý den bude další díl tohohle dílu, ale jak se mi to nevyšlo, protože mi zavolali z práce, že si musím okamžitě dostavit. Takže já jak největší byl, prostě jsem se oblíknul a šel jsem. Už jsem měl všechno nachystaný, že budu napáčet a prostě ono nic. Ale teď už keře. Máme tady na výběr. Burmino a nebo Deerlinga. Já myslím, že asi začneme s Burmim, že by mi mohla přijít Formadam, která, co jsme komentovali, že byla docela dobrá.
On nemá basic Pokémona, výborně, to je další karta zdarma pro nás. A to se vyplatí? Tak, vyber si prosím basic Pokémona, ať už můžeme začít. Ale ta mince se mi extra nelíbí. No, snad to nějak přežiju. Uvidíme, jestli vyhráme nebo ne. Samozřejmě, že si chci vzít kartu. A máme tady sebedestruktora. Hezký. Samozřejmě teď jsme docela dost v nevýhodě vzhledem k tomu, že proti nám je Fennekin, který je ohnivého typu. A my máme Wurmio, který je travního typu a samozřejmě má Weakness na oheň. Best. Ty vole, opravdu bez karty ever. Aspoň, že můžeme zaučit tím Hangtownem. Samozřejmě bychom museli zaučit pětkrát. On má Will of Wisp, který útočí za 20. Normálně ve hře tady ten útok jenom zapaluje, ale vzhledem k tomu, že tady máme karty, tak hezky. To nám to hezky začíná. Ano, zapomněl jsem vám říct, že dneska mám opravdu velké štěstí. Opravdu ve všem mám velké štěstí, protože dneska jsem nevyhrál ani jednu hru. Ano, chci vyměnit všechny karty, co mám, protože jsou úplně na prd. Bože, lepší karty mi to už fakt dát nemůže. Tak, uvidíme, co je tady to. A výborně. Takže tady si můžeme jakoby vybrat Pokémona, kterého budeme chtít. A já bych asi zvolil Ormadam. Buď my ho tam máme. I když, ne. Zigarde, pojď. Ano, výborně. Teďka jsme si vylosovali Zigardého už jenom z toho důvodu, že Zigarde je zemní typ. K tomu nám bude posloužit, že proti nám je ohnivý typ a nebude na něj super efektivní, jako je teďkon a ty travní, co mám. Ano, teď si dal ještě hit charm, což znamená, že mu budu dávat o 20 damage míň. Už mi zničil druhého Pokémona, prosím lidi. Druhého Pokémona. Já nevím, asi mu nahraju dokrát tím, že mu tam dal zase Burmyho, který ho hnedka spálí. My si tady vytáhneme hnedka dvě kamenné čitky, aby jsme mohli si stakovat Zigardeho na Rumble. Což znamená, že potom nemůže retreatnout s tímhle tím. Pokud se nepletu, jenom Weakness proti vodě. No, nevadí. Takže takhle, ty mi prosím, že ty konstíš barmy Burmyho. Já si tam dám Zigardeho, a nebo to budeme ještě riskovat s Rayolem. Výborně, aspoň tohle co mu je vyšlo. Zatím to vypadá, že štěstí je i tak, štěstí je na jeho straně, ale pokud mi vyjde ten Zigarde, tak bychom to mohli vyhrát. I když on tady má teď Mankargo, tak jsem ani neviděl Mankargo. Ani nevím, jak se to vyslovuje. To jo, s tímhle svým Pokémonem jsem neměl nikdy dočinění nic v tom, v normálních Pokémonech, takže tam asi nehodíme ještě toho Rayolu a budeme riskovat, že nám teď přijde Energita. Ano, tam může být. To může být, může být. A já budu doufat, že tohle to vyhráme a nestrapníme se. Protože jinak prostě se jdu zahrabat, skončím souhle s tou sérií a konec. Ne, dobře, to by jsem si trošku zničil YouTube channel, protože tady ty Pokémony máte opravdu rádi. A já jsem si řekl, moje rádi, tak proč by se mi pro ně nenatočil. Samozřejmě se budu chtít snažit čím dál tím víc zlepšovat. Co se týče komentů, co se týče různých vtipů nebo takhle, ale každý začínal nějak. 120, tady ten končí, výborně. Máme tady Larvitara. Teď nevím, jestli když dám Larvitara na lavičku, jestli
to dá za 10 ILRovi Tarovi, aby jsem si nezničil svého Pokémona. Každopádně teď ten Geostrike, jo, budeme moc použít. Výborně, výborně, to vlastně není ten Servine. Co to teď používá? Jo, kouká na svoje tři karty. Výborně, výborně, ale kamaráde, musím ti říct jedno, teď končíš. A já nevím, má dva. Ne, nebudu riskovat, prostě dáme rovnou Geostrike a prostě jak skončí. Prakticky by jsem rád sundal i tady toho Zygardeho, aby nedostával damage, ale tak to se nedá nic dělat. Karta se docela obrátila a už to vypadá, že jakoby teďkon by nám museli ubrat za 120. Což by musel mít nějakýho Pokémona, který má víc jak 120 životů. Což asi nemá, takže já myslím, že pokud nepoužije něco extravagantního, co by nás mohlo destruktivně zničit, tak to máme vyhraný. Geostrike. Protože jakoby teďkon... O, hezky, za 240. Oh, why not? protože... teďkon jakoby my si zničíme asi tohle Zygardeho, i když na to máme 12 pokusů. Teda teď už jenom 9. A já myslím, že by nám to mělo být. Plně v pohodě. A pokud nám zničí tohle, tak já si nastakuju ještě tohle a uvidíme, co se dá dělat. Tak pojď, chlapče. Když tak mi do komentářů dolů napište, co byste chtěli dál za videa, nebo prostě jaký typ videí by se přesně chtěli, jestli převážně chcete přetajit ty Pokémon Trading Card Game online, že bychom s toho udělali stálou sérii, která by vycházela častěji. Častěji myslím vždycky, když budu mít volno, což je většinou po 5, po 6 dnech. Což by mohlo být a taky nemuselo, ale uvidíme. Dále tam jedna více, že můžeme dále rozjet Poké MMO, což se vám docela taky líbilo, což od Doda jsme tam i dostali ten dáreček, pokud si pamatujete. Dostali jsme krásného Gastlyho. Já se teď na to ještě po téhle hře půjdu podívat, trošku potrénovat a uvidíme, kde jsme a kam bychom se mohli dostat a pak bychom asi pokračovali. Tak, budeme pokračovat. Už nám zbývá za jen jednoho Pokémona a on nám ubral za 20. Takže chlapec, který mi napsal pod komentář, že se Zygardem vyhraju každý zápas, to vypadá, že opravdu ano, ale pouze pokud dostanete Zygardeho. Jinak ne. A on teď použije Flamethrower za 80, výborně. A já myslím, že jdeme do finále. GG! Moje první vítězství za dnešek. Získali jsme 5 koníků, což je nejvíc, plus dáreček. Uvidíme, co máme v dárečku. A ještě tady máme, tady to výborně tak. A teďkon v dárečku bylo 25 coinů. Plus ještě získáme 10 coinů. Nebo 25. 25! Oh yeah, máme 163. Takže v příštím díle se můžete těšit, že si koupíme nějaký starý těch balíčků. Když tak mi, jako z těch malých, z těch 200. Když tak mi napište, který z nich byste chtěli vidět. Určitě tady tu hru máte, nebo jestli si máme šetřit tady na Gastlyho s coinem a s balíčkem za 250. Hru máte, takže si když tak koukněte tam u vás, co tam je za balíčky a napište mi to, který balíček bych si měl zakoupit, malinký, a otevřít ho na videu. A tohle co už bude teda pro tohle video všechno. Já jsem rád, že jste si dívali.
Pokud jste vydrželi až do konce, budu rád, když dáte odběr, like, všechno mě potěší a bude mě to hnát dopředu. Jsem rád, že už máme 167 odběratelů. Pro mě je to strašně lehý číslo, protože když si to vezmu, že jsem začínal a očekával jsem, že budu mít maximálně tak 30, ani to ne. Tak 167, to se blížíme k 200. Od 200 už je to potom jenom kousek 500, od 500 už je to jenom kousek 1000 a bum, můžeme oslavovat. Ale to zatím nebudu předbíhat, to je času dost, ne, že teď dáte všichni jde odběr a já skončím zase na jednom odběrateli. Takže jo, tohle to je konec a mějte se a zdar.